co nám to ten ústavní soud provádí, šlape po našich svobodách. A teďka i teplouši si můžou adoptovat děti, pardon, gejové. To je hruza. Tady Staroida, vítám u dalšího videa a zase v autě. Nechtěl jsem točit v autě, protože jsem měl nějaký politický témata, tak jsem si říkal, že zastavím na tom svém oblíbeném místě politickým. Ale za prvý ty politické témata ruším a budu jenom letovat ústavním soudu. A za druhý zase jsem prostě nestíhal, takže spěchám, takže nemůžu zastavovat moc nikde. Bude to teda ústavním soudu, ale abych začal zase nějakýma dětma a za to mohu dostat nějaký like. Protože vtipná storka dneska jsem nesprcka do koupelny, protože přes takovou chodbu, kde nemůže běhat sám, když je posej. A nějak jsem zavadil nohou o nějakou skřínku a říkám, je sorry. A on nějak, nevím, jestli to zopakoval, ale já říkám, no sorry, to je jako anglicky promiň. Jo, že když já nevím, někomu blížíš nebo něco provedeš, tak řekneš promiň. Tak anglicky to je sorry jako. A on, že teda, to nějak začal pokovat, sorry, on neřekne to. A jak jsem říkal, no sorry, jako to říká Babiš. A on, sorry, Babiš. Tyjo, to si bych ještě opatrnej, co mu říkám. No to je jedno. Ústavní soud. Já jsem ani na to asi nechtěl točit, ale teda včera jsem koukal na video Pavla Nováka a to mě tak trošku jakoby vytriggerovalo k něčemu, takže je to trošku reakce i na to, takže video máte v popisku, určitě se nám to podívejte, protože Pavel určitě zastává takový opačný názor než já, jo, nebo hodně odlišný, takže pokud chcete nějakou vyváženost, tak klidně zkoukněte oboje. Protože já to řeknu na rovinu, já obě ty rozhodnutí, co teď ústavní soud udělal, ty kontroly kotlů a tu adopci těch dětí GMA, tak já to podporuji prostě, nemám s tím vůbec žádný problém, ani s jednou věcí. A teď řeknu proč. Ještě zmíním ty dvě témata, které jsem chtěl řešit a nedostane se na ně. To, že teda starostové nepůjdou s lidovcema a Kubera jako kandidát na prezidenta, no tak třeba se na to někdy dostane, dneska už ne. Ale teď už teda fakt věci. Kontroly kotlů. Ústavní soud, že to povolil. Já jsem za to rád. A víte proč? Protože prostě vedle nás je soused, který prostě asi nepálí plastový lahve, jo? Ale je to fakt mazec, ten smrad občas, který nám jde až do oken. A už je to s těma sousedama řešeno několikrát a prostě serou na nás. Jo? A co s takovýma lidma chcete udělat? Jo, já neříkám, jo, samozřejmě, že to nemá. Jako když by se lidi začali udávat jen kvůli tomu, že jim něco jako někde nevoní, tak jako to je blbě, jo, ale prostě zase to je nástroj vůči tomuhle. To je něco, jako Carlos včera psal o tom, jak jsem řešil to kouření, že v Německu je tam nějaký zákon, že když vám soused kouří jakoby ze své zahrady na svoji zahradu, tak to má dovolený jenom v určitý čas, že to nemůže furt, že jakoby my zakazujeme lidem, kdy si můžou kouřit na svém pozemku. Vlastně. Jo, ale je to rozporuplný případ, podle mě to řeší situaci, kdy prostě máte úzký zahrádky a hned přes plot tam sedí nějaký váš soused, který tam vyhuluje a vám to jde prostě přes ten plot tam a hrajou si tam vaši děti a s tím sousedem není domluva, tak jako jak to chcete jinak řešit, jo, když mu nemůžete dát do držky, protože by vás zažaloval, tak zase to musí řešit nějakým způsobem právo. To ten pes byl odvážný. No a tohle je něco podobného, no. No ale když teda se zaměřím přímo na rozhodnutí toho soudu ústavního, jo, proč to je prostě v pohodě a jak se argumentuje, a to si myslím, že je důležitý. Jo, protože my lidi si stěžují, že to je zásah do našich nějakých práv a svobod, jako práv na majetek a tak, ale a ohání se listinou práv a svobod, jenže přímo v listině práv a svobod je, že samozřejmě tyhle ty práva jsou jakoby nedotknutelný, ale lze je z nějakých důvodů omezovat. A je tam přímo i paragraf, který říká, že to jde omezovat z důvodu prostě zdraví, ale i životního prostředí. Tak jasně, že pak ty odpůrci tohodle argumentují, že zdraví se považuje zdraví jako jednotlivce a najednou my řešíme zdraví jako všech lidí tímhletím nebo více lidí. Jo, ale to je prostě, to už je podle mě tahání z paty, jo, to o tom to není. Prostě přímo je dovoleno omezit nějakým způsobem ty práva za účelem třeba právě toho zdraví a životního prostředí. A tak tohle přesně řekl ten soud, že prostě je to nastavený tak, že to omezuje přiměřeně. Jo, že samozřejmě to omezuje, souhlas, ale přiměřeně a je to v pohodě. Druhá věc, podobně to funguje i různě v zahraničí, jo, tak jako samozřejmě nemusíme se inspirovat zahraničím,
Jo, můžeme si to dělat po svém, protože to víme nejlíp my Češi, že jo, si děláme všechno nejlíp sami. A tak, no to nebudu zacházet. Ale taky takhle prostě tam fungují podobné prostě omezování prostě těchto svobod právě z těchto důvodů. No. A druhá věc, prakticky jak to celý funguje, jo, na čem to je postavený, protože prostě to fakt řeší reálný problém. Nebo reálný problém. Prostě to neznamená, že najednou začnou úředníci nám tady prostě útočit na baráky, to je prostě plná kravina. Jo. Funguje to tak, že aby celý tenhle proces vzniknul, tak musí opakovaně přijít nějaký jakoby tohle udání na to na ten úřad s rozšířenou působností ORP, jo, což není třeba zrovna ve vašem městě, ale v nějakém blížším městě a tak. Jo, u nás to třeba není takhle. Takže přijde takhle opakovaný nějaký udání. A já když jsem, protože v práci se státní správou stýkáme, jezdil jsem za nějakýma úředníkama, tak jsme tohle tam přímo řešili, protože to říkala ta ženská, my jsme z toho nešťastní, protože v zákoně je, že opakovaně nějaký vážný opakovaný vážný oznámení, nebo nějak to tam je takhle jakoby ležérně řečený a vlastně ty úředníci nevědí, protože nemají přesný návod, co je opakovaný, kolikrát, dvakrát je opakovaný, nebo to musí být pětkrát a jaký je to vážný podezření, jakože někde Franta něco tamhle řekne v hospodě, nebo jako to musí být A4 popsaná prostě a fotografický důkaz a tak. To nikde řečený není, takže je to na úvaze toho úředníka a na tom to celý stojí. A o tom budu mluvit i dál. Tak, po tomhle udání následuje výzva tomu znečišťovateli, ať doloží to, co tam spaluje, jaký má kotel a tak. A ta výzva jde třikrát. A když on ani jenom nezareaguje, prostě na to sere, tak teprve mu hrozí to, že mu tam půjdou prostě to sami zkontrolovat. Ale on stejně to může odmítnout. A může to odmítnout. A za to teda dostane pokutu až 50 tisíc. Takže ne 50, ale až 50, protože zase je protiargument. Co chudáci ty chudí, který prostě jsou ignoranti, že ani nepálejí hnusy, ani to nevysvětlej a serou takhle na to, na svý okolí. Tak ještě jsou chudí a nemůžou platit pokuty 50 tisíc, tak jim je vrhneme do exekuce. Ty vole, to je zase argument úplně z prdele, to mě sere, tahle argumentace úplně. Vždycky vytáhne se úplně abstraktní, nesmyslný příklad a tímhletím nesmyslným člověkem, který neexistuje, my budeme prostě úplně srát na hlavu těm ostatním, no, to je jedno. Takže ta pokuta je až 50 tisíc a zase tam je ten úředník, a který prostě uvidí, že prostě ty lidi třeba na to nemají, tak jim tu pokud 50 tisíc prostě nedá, jo. To ty úředníci nejsou svině, oni prostě s těma lidma, zvlášť na těch ORPčkách, to je prostě malý území, kde oni fakt se s těma lidma znají, dá se říct. A zvlášť s těma nějakýma notorickýma. A oni je nechtějí nasídat, protože prostě to by pak měli ze života peklo, oni chtějí mít taky v pohodě práci a radši se s těma lidma prostě domluví, jo. Tak jako na jednu stranu musíme mít nějaký takhle pravidla a zákony, na druhou stranu to vždycky realizují ty úředníci a s nima se dá někdy i domluvit. Je samozřejmě jak jde, jo. Ale prostě zrovna ty ORPčka a zrovna tyhle odbory životního prostředí a tak tam většinou pracují nějaký prostě milý ženský nebo i chlapy jsem zažil samozřejmě, který jsou prostě takový spolky, to jsou taky ekologové, jsou to takový až sluníčkáři někdy třeba. Tak oni nejsou jako svině, aby vás prostě hnedka vám tam útočili prostě na baráky. Jo. Takže prostě se uklidněte. Jo. Stejně vy určitě. Já nevím, no, prostě chápu, že jako někomu může vadit, že jakoby ta nedotknutelnost, ale ty vole, teď jako o co jde, reálně, o co jde, jako co zase takhle budeme a priori prostě na všechno nadávat, jako, a nezamyslíme se nad tím, no. Takže to bylo to ještě méně kontroverzní téma teda, ty kotle. A druhá věc jsou ty gejové, že jo, ta adopce. Jo, to zase to je právě ten Pavel Novák o tom mluví, že prostě to je špatně, jo, a že prostě si teda už gejové můžou si kupovat takhle děti a že rodina prostě už jako není rodina a že rodina je od slova rodič a že prostě ústavní soudce argumentuje, že je nějaký abstraktní pojem a že prostě to je celý špatně. Jo. Kostky. Tak to mám napsaný, víš? To je dobrý, že ty kota jsem úplně bez poznámek vlastně říkal. Jo. Takže, důležitá věc o těch gejích, jo. Jde o to, že u nás v našem právu se nic nemění, takže my jim furt můžeme být takhle jako v tomhle konzervativní a můžeme jakoby si i ve volbách rozhodnout, jestli třeba budeme volit lidovce nebo někoho jiného, jestli chceme tyhle ty věci, protože se u nás nic nemění. U nás prostě ty homosexuální páry nemůžou osvojovat a adoptovat děti, nemají ani jakoby to manželství, že jo, mají jim to registrované partnerství, myslím. Takže u nás se nic není klid, jo, uklidněte se, jo. Narovnává se jenom nějaký právní prostě situace ze zahraničí,
Jo, a to prostě hold, žijem v naší civilizaci, která je prošpikovaná právem a mezinárodním právem. A prostě, když hold v té Kalifornii se ty geové můžou i ženit a můžou takhle adoptovat a osvojovat si děti. A pak prostě chtějí jet sem, nebo chtějí žít tady, protože prostě jeden z nich je prostě Čechoameričan. Jo, a nebylo to ani kvůli tomu, že by tam jeli do Ameriky, aby to mohli udělat, jo, on tam žil prostě dlouho. A tak když pak přijede sem, tak vystoupí na letišti a v tu chvíli vlastně přichází o své dítě, který jakoby legálně v nějaký zemi jiný má, jo. Tak jakoby, jak to chcete řešit? Zase to je nějaký konkrétní případ. Tak to s tím, jako tak toho člověka jakoby zavřem na tím oči, že takový případy se nedějou, nebo ho zase pošlem zpátky do Ameriky, ať se jde prostě prznit tam, ať nám tady jakoby nedělá tyhle ty hnusy, nebo něco takového. Jak chcete tenhle konkrétní případ řešit? A oni jenom chtěli, aby to bylo uznaný, protože v tu chvíli do toho rodního listu prostě je napsaný jenom ten jeden rodič, protože ten jeden z nich je prostě otcem regulérním, a pak bylo nějaký umělý oplodnění a ještě s dárcovskou matkou. Jo, což už jsou ty věci za hranou, jakože to je jasný, to chápu, že to není přirozený. Jo, ale v tu chvíli se ten jen vyškrtne a to fakt má jakoby pak reálný dopady a to přesně byl teda rozhovor s tím otcem, jo, takže to je hodně nestranný samozřejmě, jo. Ale já z něj stejně budu vycházet, protože tam je dobrý, jsou dobrý argumenty. Spadne to. Jde o to, že zase ten klasický argument, proč čím oni vždycky argumentují, že když teda hold už uznáme, že můžou žít spolu a jeden z nich má to dítě, tak se fakt pak dějou situace, že prostě ten jeden rodič, já nevím, třeba umře, no, tak to je jaký vyhrocený případ. A ten druhý rodič tu chvíli jakoby nemá žádný práva a to dítě jde do děcáku, že jo. Nebo i kdyby, protože jsou teda Čechoameričani, tak on odejde do Ameriky třeba za rodičem má ten jeden, ten partner, kterýho je to dítě. A ten druhý v tu chvíli jako nemá vůbec nic, nemůže pro to dítě jít do školky, nemůže prostě nic, jo, nemůže ani pak to dědění potom tam není a tak. Takže zase to je nějaký reálný případ, když by se to fakt stalo, tak dítě půjde do děcáku a to jako je výhra. Takže my radši, aby jsme si tady drželi prostě naše principy a kašleně na to, že ten svět se hod nějakým způsobem mění, tak prostě nakonec na to doplatí to dítě, který kvůli tomu, že my nedokážeme do blbýho rodného listu připsat dalšího chlapa prostě, tak prostě kvůli tomu to dítě skončí v děcáku, jo, gratuluju. Dobré, výborný život mít tohle dítě. A zase, u nás se jakoby nic nemění, takže o tom klidně můžeme diskutovat. Co k tomu dá chci říct, tam byl ten argument tím abstraktním principem, jo, že jakoby tu reálnou situaci my, to říkala ta ústavní soudkyně nějaká, že jakoby moc klademe důraz na ten abstraktní princip toho rodičovství, to hodně vadilo Pavlovi právě a jako s ním docela souhlasím, jako, že to je dost silný prohlášení, že ta rodina je nějaký abstraktní princip. Jo, ono to je, když se to vezme jako jazykově, tak to není jako nic špatného, ale my si hnedka to spojíme s tím, že jakoby to je nějaký jako negativní zhodnocení, jako že to šlape po té rodině jako takový, protože to je strašně reálná věc, jo, ta rodina. Jo, ale on to je abstraktní princip ve smyslu, že to není matatelný, že jo. Tak tohle je to abstraktní, no a to asi jakoby je, no, ale argumentovat tím je divný, jo. A za důležitý taky je, že tohle je rodina, že prostě, že teda matka, otec, to prostě neplatí vždycky. A nejde jenom o nějaký homosexuály, ale to. Ale prostě máme, Pavel tam mluví jenom o tom, že jediný případ, kdy to dítě nemá matku, nebo něco, že když ho dá do babyboxu, nebo tak, že jsou strašně výjimečný případy, jo, ale co prostě děcáky, dětský domovy a teď tam ty děti končí spoustu, nebo různý odebírání dětí, no, tak to zrovna taky s tím nesouhlasím, jo, ale záleží prostě na té situaci, jo, ale to, že nějaká rodina, otec, matka, tak to vůbec není, prostě nemusí platit, jsou svobodný matky, dobře, zase to je špatně z nějakého hodně konzervativního pohledu. Nebo ten rodič umře brzo, tak je jenom otec, jo, tak ho taky prostě budeme nějak perzekuovat, že mu umřela manželka, jo, nebo jsou ty děcáky. A do toho jsou teďka prostě tyhle ty registrované páry, nebo i manželé, prostě homosexuální, který se pak jako milujou a vytváří nějaký jakoby prostředí plný lásky. A v tu chvíli tam uděláme čáru, že tohle už ne. A to radši ty děti budeme posílat zase do těch děcáků. Jo, ale samozřejmě, oni si zase tady vybrali, že to dítě jako splodili, takže nemuseli. Jo. Takže spíš řešení by bylo teda, že těmhletím gejům zakážeme, aby měli ty svoje děti takhle, aby je nějak uměle si oplodňovali. A zase děláme čáru, protože to umělé oplodňování už jakoby nějakým způsobem funguje i u nás. A samozřejmě jsou lidi, co s tím mají nějaký problém. Takže už nějak funguje pro ty muže a ženu, když jim to nefunguje, tak zase uděláme čáru, že ne, když jste jako teplý, tak nemůžete najednou, jo, ale nevím, no. Jo, mně to prostě nepřijde špatný, jo, jak
jde prostě z toho pohledu toho dítěte. Tomu dítěte je úplně jedno, když to tam přesně mu popisuje, ty naše děti chodí do školky, možná mají ještě dceru a kluka, tyhle dva chlapy, o který šlo. A prostě vůbec s tím nemají problém, mají chodit do školky a vidět, že ty jiný děti mají tátu a mámu a vůbec to neřeší ty děti, je to úplně jedno. Protože pro ně je přirozený to, co mají. To je jako s veganskýma dětma, že jo, jak se vždycky říká, že to dítě bude mít prostě úplně to hůj maso. A jakmile uvidí jiný děti, že vědí maso, tak to dítě prostě se utrne z řetězu a začne žrát maso. Jo, že prostě to uvidí jinde, ale tomu dítěti to maso vůbec je úplně ukradený, protože on to prostě zná, že maso se prostě nejí, prostě, že to není jídlo. Tak vůbec s tím nemá problém a naopak to dítě konvertuje ty jiný děti potom, že jo, no, ale na tom někdy natočím samostatný video. Tak jsem všechno. No jo, mám tady tu poznámku, no jo, s tím o tom jsem mluvil, s tím milujícím prostředím prostě pro to dítě, že jakoby rodič, dobře, takže rodič znamená, že porodí to dítě, jo, ale to už prostě dneska obecně jakoby neplatí, jo, a strašně záleží, jakoby ta role té matky je strašně jakoby zajímavá, jestli je potřeba ta matka jako ta ženská s prsama a prostě pipinou, jestli je fakt potřeba tohle pro to dítě, jo. Já bych řekl, že jakoby ne, jo, nebo jakoby relativně málo. Jediný období, kdy to fakt je neodiskutovatelný, je když to dítě je teda kojenec a má se kojit, tak jakoby jo, ale co když ta matka nemůže kojit třeba, jo, že nemá mlíko, tak stejně už pak pije umělý mlíko, tak v tu chvíli i tato role se ztrácí, jo, takže to dítě, ono nevyžaduje chromozón X, jo, nebo Y, nebo jak to je, ono vyžaduje prostě to obětí, tu lásku, to teplo, prostě to, že bude nakrmený, že bude prostě spát s rodičima v posteli, jak je to moje jedno video. A tak, a jakože by potřebovalo vyloženě tu ženskou, jakoby tu ženskou jako to pohlaví, to se mi jakoby úplně nějak nezdá. On chce jakoby ty ženský principy, on chce jakoby tu něhu a tohleto a to dokáže dát i chlap a ještě spíš teplej chlap, že jo, který jsou takový ženštělejší, tak ty to taky dokážou dát, takže to dítě, jak moc potřebuje matku jako matku. Jo, to je dobrý příklad, i třeba náš prcek, on vždycky, když něco chce, jakoby mluví k nám, tak řekne máma, táta. On říká mně, řekne máma, táta. A mámě jaký říká máma, táta. On prostě nás vnímá, já jsem teď říkal ženě, že on nás vnímá prostě jako jednu bytost vlastně. Jo, pro ně jsme ten rodič. A jedno jestli máma, táta, protože se chováme nějak relativně stejně, až to je jako podivu, než jsme každý jiný. Jo, ale on prostě máma, táta, vždycky máma, táta. I mě to říká, říkám, já jsem táta, jenom máma je máma, máma, táta. Jo, že prostě úplně, to je úplně krásně taoisticky, jak on úplně stírá ty protiklady. Protože yin a yang a otec, matka, to jsou jenom protiklady, které se vzájemně nějak spojujou v nějaký jednotný princip. A to je u těch rodičů. Jo, takže prostě klidně ať ty homosexuální páry, ať ty děti mají. Jo, samozřejmě je to zatížený prostě různě, že musí umělo plodňovat a tohle. Ty vole, když vidím, kolik dětí vyrůstá právě v těch děcákách nebo v rodinách, kde ty rodiče jsou prostě zmrdi třeba, jo. A i když to je matka, tak dobře, je to matka a otec jako ženská chlap, takže super, můžeme tleskat, ale že to dítě nemají rádi, že ho nějakým způsobem jakoby i týrají nebo něco takového. Jo, tak to radši, ať ty děti mají, ty milující rodiče. A tím spíš ty adopce, protože furt máme ty děti spoustu v těch děcákách. To už se mi víc líbí ta adopce a to bych podporoval spíš než to osvojování. To je taky velký rozdíl, neplete si osvojování a adopci. Osvojení je, že jeden z toho páru má, je to jeho dítě biologicky a ten druhý z toho páru si ho teda osvojí, aby se stal tím druhým rodičem. A adopce je, že ani jeden není rodič a prostě si to dítě vezmou z nějakého ústavu. Jak se říká, že budou si kupovat děti, to taky použil Pavel a to mě úplně taky naštvalo. No, protože tam nejde přece o žádný nakupování. Jako jo, dobře, když jde k nějakému umělému oplodnění, tak to je nějaká služba, za kterou se platí asi nějaký 10 tisíc, je dobře. Ale to se nekupuje to dítě, to se platí jako by ta nějaká služba. A za tu adopci se přece snad nic neplatí, nebo já nevím, jako možná nějaký administrativní jakoby poplatek tomu ústavu nebo něco. Ne? Takže ať klidně adoptujou, hlavně když to dítě bude vytáhlý z toho děcáku. Takže tak, to bylo tomu, co jsem tomu chtěl říct. Už to ukončím, protože se mi ta kamera furt nějak klepe divně, je tma. Kamera, telefon. No a povalím do práce a uvidíme, co natočíme zítra. Takže jo, napište mi, co si k tomu myslíte, podívejte se na to Pavlovo video. Pokud se mnou nesouhlasíte, tak s ním budete souhlasit asi spíš. Jo, argument křesťanství, no to už nechám být. To jsem chtěl ještě něco k tomu říct, ale to je to možná i rozeberu v nějakým duchovnějším tématu. Jo, takže i třeba, pokud se mnou souhlasíte, tak mi to taky prosím napište, protože mě zajímá, jestli jsem jako sám takovej. Jo, ten můj ústřední bod, o čem mluvím, je,
pojďme trochu se odklonit od těch jakoby zase abstraktních principů a diskuzích o právech. A řešme ty konkrétní případy. Řešme ty konkrétní případy těch smradlavých, prostě co pálí v těch kotlích. A ten konkrétní případ těchhle dvou, který prostě žili v Americe, kde to mají povolený právním systémem. A u nás, kde prostě mají pak smůlu, že jo, v tu chvíli to dítě přijde o rodiče vlastně formálně. Jo, tak pojďme řešit tyhle konkrétní případy a nebuďme hysterický. Tak, to je všechno. Takže čau, příštího videa.